polovině května se brněnské výstaviště proměnilo ve velkou funkční farmu. Pavilony a volné plochy zaplnilo přes 900 hospodářských zvířat a téměř 300 firem s vyspělou technikou. Konal se zde veletrh Animaltech. Společně s Národní výstavou hospodářských zvířat a myslivosti. Představila se i péče o krajinu. Již z dálky viditelný žlutobílý stánek společnosti Sano, moderní výživa zvířat, byl stále v obležení zákazníků. Významnou součástí celého veletrhu je slavnostní zahájení za přítomnosti ministra zemědělství a řady významných osobností rezortu. Já jsem velice rád, že jsme tady v situaci, kdy za sebou máme poměrně složitý rok a půl, kdy Česká republika, ale i obecně zemědělství Evropské unie si procházelo rozhodně nejednoduchým obdobím. A troufnu si říct, že čeští zemědělci a chovatelé z tohoto období vyšli velice dobře. V parametrech, které se týkají užitkovosti našich hospodářských zvířat, ať už v případě výroby mléka nebo produkce masa, Česká republika patří opravdu mezi 10 nejlepších států světa a já jsem na to, co dokázali naši zemědělci a naši předci, opravdu hrdý. Součástí této slavnosti bylo i předání prestižních ocenění, zlatých medailí veletrhu těm nejpřínosnějším exponátům. A dámy a pánové, konečně 4. zlatou medaili získává koncept výživy Selat Sano Supplemate San Amat F San Amat Pudino. Výrobce Sano Moderne Tierennahrung, vystavovatel Sano Moderní výživa zvířat, společnost SRO. Společnost Sano Moderní výživa zvířat je nejen významným vystavovatelem zemědělských veletrhů, ale zejména lídrem svého oboru. Svým zákazníkům poskytuje osvědčená řešení, která šetří nejen jejich investice, ale zlepšují výsledky jejich práce, tedy chovu zvířat. My se jmenujeme Sano Moderní výživa zvířat, zabýváme se výrobou a prodejem premixů a doplňků pro zvířata. Jmenovitě se zabýváme hlavně doplňky pro skot a pro prasata. Do Brna jsme přivezli koncept příkrmu Selat pod prasnicí s tím, že v tom konceptu máme vlastně 3 elementy. Jedním z nich je systém Supplemate, který vlastně to už je ten vlastní příkrm, to znamená tank a rozvod s miskami a čerpadlem, a v tom konceptu dále figuruje produkt San Amat F, což je mléčná náhražka pro selata, a San Amat Pudino, což je puding jako pro příkrm selat. Ta doba pořád postupuje, ty stroje jsou technologicky vyspělejší a tak dále, ale samozřejmě s sebou to přináší určité nevýhody v tom smyslu, že spolehlivost, obslužnost a tak dále klade stále vyšší nároky. My jsme šli proti tomu s tím, že jsme vytvořili naprosto jednoduchý systém příkrmu selat, systém, který je odolný a selata bude krmit v podstatě za jakékoliv situace. Z mého pohledu největší výhoda je, že ten systém je funkční, je trvanlivý, je spolehlivý. Tenhle systém vám není schopný říct, kolik hodin je právě v Šangaji a co si máte zítra oblíct na sebe. Tenhle systém prostě krmí selata, nic víc neumí, ale dělá to velmi dobře. To je věc, co se týče toho stroje, co se týče té složky výživy, tak tam doopravdy garantujeme velice vysoké přírůstky, vyšší přežitelnost, vyšší homogenitu celých vrhů. Gratulujeme společnosti Sano Moderní výživa zvířat k zisku prestižního ocenění a přejeme mnoho dalších obchodních úspěchů.